se jmenuji Richard Nedvěd, jsem z Prahy, je mi 27 let, brzo mi už bude 28, a vlastně jsem takový něco jako kouzelník. Takže chtěl bych říct, že jsem tady rád a že miluju Veroniku, ale ona mě ne. A rád bych vás dneska večer nějakým způsobem pobavil, ukázal bych vám svoje nadpřirozené schopnosti a pokud vyjde čas, tak vám ukážu nějaký kouzlo. Dobrý. Prosím vás, a ta Veronika je tady? Bohužel není. Není? Ne. A tak proč o ní mluvíte, když tady není? No, tak třeba se na to koukne. Jo, že by no, to... No, že by mohla. Berete to jako jeden ze způsobů, jak ji zkusit natlačit? To jsem neřekl, no. A to je mi sympatický. Jo, protože chlap si má svoji princeznu vybojovat. Tak já myslím, že můžeme nápad začít. Že jo? Takže jo, dámy a pánové, hodně špatně se na to dívá, takže dámy a pánové, mám tady tuhle tu jehlu, ale pozor. Ne, je to jenom guma, nic na tom není. Tuška! Nic na tom není. Vidíte tady ten čtverec? Ne? To je divný já, jo? Dámy a pánové, každý musí být výborný fakír. Já jsem výborný fakír, profesionálně živím se tím 2 roky. Díky moc, díky, děkuju, díky. Možná bych mohl ukázat, díky, díky, děkuju. Fakt na to nemám čas, ale kamarád mě naučil výborný kouzlo s provazem, co se dá dělat s provazem. On něco říkal, že přestřihne provaz a má 2 provazy, ne, počkat. Ne, on to dělal s jedním provazem, tak měl jenom jeden provaz. Dobře, možná je to v tom, že ty konce říkal, jeden konec si můžete dát jo, do ruky a potom vám takhle přecestuje do druhý, ne, tak, počkat. Já to dám ještě druhým, tak jo, je tam, takhle. Mám tady ten provaz jako předtím. Dokonce říkal, ten pro vás dokáže cestovat, ten konce dokážu cestovat. Ježíš, on to fakt funguje, neuvěřitelný. Víte co, já tu dám ještě jednou, ty konce, nesmíte zatáhat za ty konce, nevím proč, jo, už vím. Tak možná pro vás bez konců, OK. Já si dám na zpátek, díky moc, máme na zpátek, jo. Tamhle paní křičí, ukáž ještě něco, dobře, mám tady. Trošku zelektrizuji jeden konec, druhý konec a ono se mi to zase spojí dohromady. Nevadí, já mám náhradní konce v kapse, předem jsem vám to neřekl, díky moc. Takže mám tady ty kapse, ty konce si dám tady nahoru, mám tady zase ten provaz jako předtím. Nevadí, já vám řeknu, v čem to je. Máte nůžky, přestřihnete provaz. Vezmu ty konce a zase mám tady provaz. Je to divný, já to nechápu. OK, ne, je to úplně normální provaz, možná si říkáte, v čem to je, není to v těch koncích, ty konce jsou normální, to v tom středu. Takže já ten střed, jo, střed si dám do prostřed, takže střed je na středu, konce jsou na konci a konce si dám do kapsy, díky, dobře, dám si do kapsy. Teď foukněte, díky moc, pozor, ty konce mi přecestou, kde jsou konce, kde je střed, nevím. Já si to kouzlo nepamatuju, já se mluvám, ale možná se ptáte, proč mám tady ten otvírák, ale na to nemám čas. Díky moc. To bylo stand-up komedii, rečnický talent, joker, kouzelník. Jsi skvělej, naprosto úžasný. Zvednout srandou Národní divadlo, plný lidí, to už něco znamená. Krásný. Děkuju. Já jsem rád, že jsem se toho dožil. Je to úžasné. My tě budeme milovat na Slovensku. Díky. Rozhodně ode mě máš obrovské ano. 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 Třikrát ano. Děkuju.